Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, aby se tedy ještě jednou představil. Mé jméno je David Řehák, zastávám na fakultě post proděkana pro vědu, výzkum a zahraniční činnost. Současně mi dovolte, abych omluvil našeho pana děkana profesora Hledňáka z důvodu stejného jako před náma prezentující fakulta stavební, protože dnes naši univerzitu posílá svůj návštěvu akreditační komise, takže děkané byli povinně veleně, aby se věnovali této komisi. Tak, já jsem si připravil v podstatě pro vás prezentaci krátkou týkající se právě problematiky bezpečné stavby. Já to dovolte, abych vám představil něco málo ohledně naší fakulty. My jsme fakultou, který ještě o něco mladší, než je fakulta stavební. My jsme vznikli teprve v roce 2002, tudíž jsme měli tu čest přibližně před 14 dny oslavit samozřejmě naše 10. výročí. Doufám, že ne poslední. Tady už před vámi vidíte slide, na kterém jsou prezentovány náš jediný studijní program, nazvaný Požární ochrana průmyslová bezpečnost. No a v rámci tohoto programu máme jednotlivé studijní obory. V rámci bakalářských oborů se zaměřujeme právě do problematiky bezpečnosti práce a procesu. Následně do havarijního plánování a krizového řízení, technické bezpečnosti osob majetku a v poslední řadě také technika požární ochrany a bezpečnosti průmyslu. V magisterských studijních oborech poté zaujímáme posty v rámci problematiky bezpečnostního inženýrství, bezpečnostního plánování, technické bezpečnosti osob majetku a opět technika požární ochrany a bezpečnosti průmyslu. Jednotlivé studijní obory v podstatě kopidují a jednotlivé katedry, které vám za chvilku také představím. Poslední je studijní doktorský obor, který máme nazvaný Požární ochrana a bezpečnost průmyslu a současně máme akreditovaný a vyučovaný i v anglickém jazyce. Logicky na oblast výuky nám navazuje i oblast vědy, výzkumu, samozřejmě inovací. Tady dovolte, abych vám představil jenom nejvýznamnější oblasti prioritní v rámci bezpečnosti, do kterých se orientujeme. Samozřejmě podle základního výzkumu klademe důraz na aplikovaný výzkum, který je to zejména oblast obecně managementu rizik, ochrany kritické infrastruktury. Zabýváme se také velmi významně problematikou ochrany obyvatelstva při mimořádných událostech a krizových situacích. S tím samozřejmě souvisí také činnost jednotlivých služeb integrovaného záchranného systému. Dále právě do jižené problematiky bezpečnosti práce a průmyslu protivýbuchová ochrana. Zaměřujeme se poměrně významně také do oblasti environmentální bezpečnosti a dá se říct poměrně krátkým časovém horizontu jsme se začali poměrně významně uplatňovat také v oblasti bezpečnosti nanomateriálu a nanotechnologií. Nyní se budu představit právě naše jednotlivé katedry, které, když jste pozorně vnímali, jednotlivé oblasti vlastně naší vědy výzkumu i ty studijní, tak právě z toho právě vystávají jednotlivé katedry, které tuto problematiku řeší. Takže v roce 2002 při vzniku Fakulty bezpečnostního inženýrství byly prvními zakládajícími katedrami katedra požární ochrany a ochrany obyvatelstva a druhá katedra bezpečnostního managementu. Kromě těchto dvou kateder ještě fakulta měla a v současné době stále ještě má laboratoř výzkumu a managementu rizik. První, dá se říct, poměrně významný krok přišel v roce 2005, kdy se katedra bezpečnostního managementu profilovala v jednotlivých oblastech a vytvořila tři samostatná oddělení. Oddělení bezpečnosti práce, bezpečnosti průmyslu a bezpečnosti osob a majetku. Významný krok přišel nebo nastal na fakultě v roce 2010, kdy se katedra požární ochrany a ochrany obyvatelstva rozdělila do dvou samostatných kateder. Je to ústí působit v současné době na katedře ochrany obyvatelstva. Totéž potom potkalo v roce 2011 katedru bezpečnostního managementu, kdy v podstatě z této katedry se oddělilo poslední oddělení, a to je bezpečnosti osob majetku, a tím nám vznikla katedra bezpečnostních služeb, která se samozřejmě zabývá problematikou technické bezpečnosti. V roce 1968 v podstatě
když bych tady teď už si dovolil pohovořit blíže o katedře bezpečnostního managementu, tak právě ta se nám v tomto roce profilovala s, nebo vznikla v podobě technik, katedry techniky požární ochrany a průmyslu. Tehdy ještě na Hornicko-geologické fakultě Vysoké školy Báňské. Zcela logicky, když v roce 2002 potom částečným rozšířením z této fakulty byla zakládána Fakulta bezpečnostního inženýrství, tak právě katedra bezpečnostního managementu byla jednou ze dvou zakládajících katedr. Od roku 2011, tedy po odloučení katedry bezpečnostních služeb, tato katedra již představuje pokračování toho dlouhodobého procesu, samozřejmě zaměření do té pedagogické a vědecko-výzkumné části a na základě toho je orientována do oborů, a to bezpečnost a ochrana zdraví při práci a druhé, řekněme, bezpečnost průmyslu. Jako každá katedra, nebo jako každýkoliv celek, samozřejmě i katedra bezpečnostního managementu má své stěžení cíle a priority. Myslím si, že tohle je asi cílem každého subjektu, aby se stal prestižním pracovištěm odborníků v dané problematice. Současně se snaží přispět k dosažení statutu výzkumné univerzity, což samozřejmě dneska, protože v problematice 26 veřejných škol a 46 soukromých je poměrně významný prvek a krok všech vysokých škol. Samozřejmě poměrně pálivým krokem je, že se snaží neustále navazovat a spolupráci s praxí, a to jak ze strany samozřejmě vyhledávání těch jednotlivých subjektů praxi, s kterým může spolupracovat, tak podstatně obráceně je vyhledávána tato katedra s praxí. Na tomto místě bych prosím vás rád poděkoval České technologické platformě bezpečnostní průmyslu, protože právě toto je významný partner, kterou máme v zádech a který nám pomáhá tuto spolupráci s oblastí praxe realizovat. Potom bližší informace najdete, když tak stánek mají na chodbě. No a v poslední řadě samozřejmě, což je, dá se říct, prioritou všech vzdělávacích institucí, tak je právě vychovávání absolventů pro rozvoj vědní disciplíny a řešení právě těchto bezpečnostních otázek v praxi. Prioritní oblasti v oblasti vědy a výzkumu této katedry samozřejmě jsou orientovány obdobně, tak jako je dlouhodobý záměr fakulty a samozřejmě pádem i celá univerzity nevýmaje. Současně také je tam proporcionální vztah se strategií bezpečnosti České republiky. V této oblasti rovněž jsou potom realizovány jednotlivé projekty. Dovolil bych se zmínit u příkladu, že nejvýznamnějšími partnery, vlastně poskytovateli těchto projektů je právě Ministerstvo vnitra České republiky, Technologická agentura České republiky, potažmo jiná specializovaná ministerstva jako Ministerstvo životního prostředí či Ministerstvo průmyslu a obchodu. V oblasti pedagogické činnosti tedy tato katedra má dva obory. První je bezpečnost práce a procesů pro bakalářské studium. V této oblasti se mohou absolventi uplatnit zejména jako bezpečnostní technici v jednotlivých podnicích, samozřejmě v soukromých firmách, v státní správě a dalších institucích. Druhým studijním oborem je bezpečnostní inženýrství, to už je studijní obor magisterského studia. Zde absolventi mohou působit na postu vedoucích referátů, vyhodnocování rizik, kontrola bezpečnosti, zejména se jedná o různé velké technologické celky. Dále také jako koordinátoři vedoucí útvaru bezpečnosti centrálních a místních orgánů, různých pojišťovacích a inspektorátních společností, zejména právě v oblasti BOZP, kontroly jakosti či hygieny, ale samozřejmě také zmiňované bezpečnostní služby. Tak, samozřejmě tato katedra si klade také, jako všechny katedry naší fakulty, nějaké vize a dlouhodobé cíle. Tím pádem v podstatě její směrování jednoznačně je orientováno do priorita na výzkum bezpečnosti. Výzkum bezpečnosti sám o sobě mi dáte jistě za pravdu, že bez aplikace do procesu vzdělávání, samozřejmě do praxe, je pouze polovičatou prací. V oblasti činnosti tedy se zaměřuje přednostně na vzdělávací činnost, ale
Vedle toho potom je velmi významným podpůrným prvkem právě vědecko-výzkumná činnost, no a různé dobré procesy. Když se dostaneme do oblasti uplatnění našich absolventů, nebo respektive této katedry, tak mohou jednak plnit funkci osob odborně způsobilých prevenci rizik, ale kromě toho, a to budou v podstatě následující tři slajdy závěrečné mého vystoupení, tak pomalu usilujeme o specializaci nebo implementaci specializace koordinátor BOZP na staveništi. V současné době už probíhají veškeré přípravy a právě ve spolupráci s fakultou stavební a Českou komorou autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě dáváme dohromady právě specializaci koordinátor BOZP na staveništi. Tato specializace bude spuštěna již v příštím školním roce a nyní bych si dovolil představit v krátkosti jednotlivé předměty. Vybraní studenti, kteří se rozhodnou pro tuto specializaci, tak ve třetím ročníku budou absolvovat tyto předměty v zimním a v letním semestru. Ve čtvrtém ročníku potom následně zimní tyto a letní tyto předměty. Předměty, které jsou označeny černě, tak budou vyučovat odborníci právě z ČKITu. Oranžově označené předměty budou ležet na Petrek Fakulty bezpečnostního inženýrství a Fakulta stavební nám významně pomůže dotací jedna syna předmětem rizika ve výstavbě. Dostáváme se k závěru, to znamená tedy, jaký bude výstup a uplatnění těchto studentů, protože pokud jim pouze dáme nějaké vzdělání a potom je pošleme do světa, snažte se, jak jste schopni, tato asi není zrovna dobrý přístup. Modra je vždycky snažit se nějakým způsobem už dopředu propojovat tu teorii a praxi, protože vzájemně pro sebe jsou to vždycky jenom polovičaté činnosti. No a na základě toho, jednotliví krajní zájemci po ukončení studia toho bakalářského, té bakalářské specializace v tom oboru, a vlastně jim bude umožněno v dané specializaci vykonávat profesi koordinátora BOZP na staveništi. V současné době je samozřejmě otázkou jednání předmětnou, jakým způsobem toto studium ukončit tak, aby opravdu ten výstupní student měl nějakou certifikaci. Samozřejmě jsou různé způsoby od získání samostatné certifikace až po možnost přidání jenom nějakých dokladů a certifikace nejrůznějších orgánů. Toto všechno bych nerad rozvíjel, protože je předmětem jednání. Dámy a pánové, já bych se s vámi rád rozloučil prezentací tedy katedry bezpečnostního managementu a na závěr bych rád tedy podotknul, že kontaktní osobou za tuto katedru je tato sličná dáma, inženýrka Jana Večerková, PhD, která sedí tamhle vzadu a tudíž na společenském večeru budete moci s ní navázat v případě zájmu bližší kontakt. Já vám ještě jednou děkuji za pozornost a přeji zbytek dne.